Ahoj, tady Zuzu TV a dneska slavíme Jiskry narozeniny. Dneska má Jiskra narozeniny, Zuzi, a řekni, kolikátý? Druhý narozeniny. My totiž máme Jiskru, jak víte, od organizace Nebelvíra. Jiskra je z Bosny, určitě už jste to v našich videích viděli. A my přesně víme, kdy se narodila, protože tam prostě byla nějaká paní, která se o ty štěňátka starala. A řekla nám, že Jiskra je přesně 11. září. Takže se Zuzi narodila 2022. Ty 2012 a Jiskra 2022. Takže Jiskře jsou 2 roky. Jsi o 10 let starší. Tak, máme tady pro Jiskru Mystery Box ze Superzoo. Má tam Jiskra nějaký dárečky od Superzoo. A máme tady dárečky od nás. A ještě jsme Jiskře koupili takovou boudu vnitřní. Je to zároveň i cestovní taková taška velká. Nebo přepravní box. Takže Zuzi, co první rozbalíme? Ten Superzoo Mystery Box, jo. Tak pojď na to, no. Tak co tam máme? To je takový dáleček od Superzoo. Je to dáleček od Superzoo, určitě pro Jisku k narozeninám. Takže Ontario konzervy. Jaký tam máme? Máme tady lamb with rice, jehněčí s rýží. Je tam sice namalovaný Yorkshire, ale vím, že Jiskře to určitě bude chutnat. Ona tady ty Ontario má ráda. A tenhle je, Zuzi? Hovězí ze zeleninu. Takže 2 takovýhle. Jiskra nám venku štěká, my jsme jí sem dovnitř ještě nevzali, protože ona by nám tady do toho moc mluvila. Dáme jí to, určitě jí to všechno dáme. Dáme jí to venku a ukážeme vám to. Tak Zuzi, co tam máme dál? Tuhle hračku. No to bude úplně nadšená. Ona má ráda totiž tyhle uzlíky. A tady je k tomu míček. Ještě míček. Je, od jaký to je značky, Zuzi? Určitě to koupíte v Superzoo a je to... Dog Fantasy. To máme dál pro Jiskru. Vlhčený ubrousky. Vlhčený ubrousky. Já nevím, jestli jsou jenom pro zvířátka. Ale asi jo, protože ten Befar dělá pro zvířátka. Když se vám někde pejsek ušpiní, takže tady máme hygienické univerzální ubrousky. A jako a poslední... Rastko Premium Soft Snack. Snacky. A ty jsou, Zuzi, jaký? Není tady napsáno, prostě jenom soft. Jo, je to tady. Co to je mealworm, nevíš? To nevím. Z rýží nějaký. Nevím, tak zkusíme, jestli ji budou chutnat, jo? Takže to by byl Mystery Box od Superzoo a zároveň pro Jiskřičku dárky k jen druhým narozeninám. No a co máme tady, Zuzi? My totiž Jiskře dneska budeme něco vyrábět, ale k tomu se dostaneme. Takže dej ty psí sušenky. Ona má ráda tady ty sušenky, Zuzi. Nemám vyzkoušený přímo tyhle, ale líbilo se mi, že to jsou srdíčka, co na ně říkáš? Dobrý. Vid, mohla by jí chutnat. Jsou z Belgie, Zuzi, sweetheart. A co máme tady? Sušený vepřový maso. No, ale Zuzi, víš, čím to je sušený? Je to to liofilizované, to je takový šílený slovo, je to jako barv tohle, protože to je sušený mrazem. Vidíte, mrazem sušené vepřové kousky masa. Já jsem jí chtěla koupit i hovězí, ale představ si, že ty hovězí byly vyprodaný. Takže to taky zkusíme, jestli bude chutnat. A co má tady Jiskra? Dortíček. Dortíček, ale ten dortíček my Zuzi budeme muset vyrobit. Ale počkej, tohle ještě není dortíček. Tady to je sušenka. Dortíček máš v tašce a podívej se, to se mi hrozně líbilo. Já jsem totiž nejdřív si myslela, že budeme vyrábět nějaký svůj narozeninový dort pro Jiskru. A nemohla jsem nikde sehnat hotovej. A pak jsem náhodou narazila tady na ty sady, mělo by to být jako z Itálie. A jsou tam český návody, Zuzi. Tak já bych to určitě zkusila, protože takhle, ona tam by mě, tam měla být i čapička pro Jiskru narozeninová. A tady je i... Jo, čepička a tady ta cedulka. Cedulka, svíčka možná nějaká, i když to asi se nebude zapalovat, to by se Jiskra spálila. Každopádně my to vyrobíme. A tady jsem viděla, Zuzi, na dně tady, že je i věnování, pro koho to je. To jsme tam teda nenapsali, že to je pro Jiskru. Ale můžeme dopsat, že jo. Tak já jsem na to zvědavá, Zuzi. Co budeme dělat jako první vyrábět? Tu sušenku, anebo ten dort? Protože já jsem tady četla, Zuzi, tam je nějaká formička a jsou tam tady ty nějaký jako nějaká rejže, která se má namočit asi, nebo co. A hele, podívej se, tam bude i zdobička. No tak jsem na to docela zvědavá. Tak nám rozbil tu sušenku, no. Aha. Takže si taky musíme udělat. Ne, to nebudeme mi nic píst, to je právě hotový, jenom se to ozdobí. Ty vogy, jste ta čepička ani není na mě. No tak to je na pejska, že jo? Já jsem zvědavá, jestli Jiskra si ji nechá nasadit teda. Takže červená, kažok by ti slušela. No, dobrý. A já si myslím, že i to happy birthday bude asi jedlý, ne, Zuzi? To je jako... Proč by nebylo? No, když to je že jo. Svíčka.
Svíčka, fakt svíčka na zapálení, jo. No tak to budeme muset pak sfouknout, aby nám jiskra se nespálila. Tak tady to máme, sušenku ve tvaru kosti, tu máme jedlou oplatku bez cukru, kterou umístíte do středu sušenky po lehkém navlhčení zadní strany oplatky vodou, aby přilnula k sušence. Oplatka nese nápis Happy Birthday, je tam Happy Birthday? Aha. A červenou svíčku, kterou zapíchnete do jednoho z otvorů na sušence. Červený papírový klobouček pro oslavence, aby si ho mohl nadsadit, no tak. Jo. Tak já ti dám vodu a nalepíme to na tu kost, jo? Na tu sušenku. Tak zkus to nějak namočit, Zuzi, já nevím. Tak tetovačka podle mě. Asi jo, asi to bude jak tetovačka. Tak. Trošku tady to zavadí, ale to je jedno, to nevadí. To ví, že ne. Já jsem zvědavá, jestli jí to vůbec bude chutnat, ta sušenka. Pak to dáme na jeden talíř i s tím dortem a kam? Zapálíme tu svíčku, asi jo, ale... To tam nejde dát. Nejde? Jo, už. Už. Paráda. Takže máme Happy Birthday, sušenku a jdeme na dort. Co? Už jsi si přečetla návod? Tak ukaž Happy Birthday cake. Opatrně, ať se nám tam něco nerozbije. Když ono to určitě taky nebude těžký. Ale tady je taky, koukej. Tady jsme taky zapomněli napsat. Happy Birthday to Jiskra, viď? Vidíš to? To nevadí. To nevadí, my jí to dáme už právě vyrobený, viď? Rejže? To je ta rejže, no. To je taková ta pufovaná. Víš, to je ta jak burizonky. Uh-huh. Ona se to asi nějak namočí, ne? Uh-huh. Tady máme návod. To je papírová forma. A ještě tam máme? Jo, tady je svíčka. Ještě je další čepička. Je vůbec stejná. Jaká pomuchlaná. Konzerva. A to je ta zdobička. Zdobička a tohle. Jo, tam můžeš napsat jiskřičce, viď? Happy birthday jiskře. Ale není tam tady to? Jo, to je ta zdobička, no. To je asi na tu paštiku, to bude taky nějaký masový, když je to pro pejsky. Sáček s pufovanou rýží, kterou nasypete do papírové formy. Stačí přidat 2 čajové lžičky vody, aby se rýže sformovala. Konzervu s mokrým psím krmivem namažete na vrstvu pufované rýže. Jo, ty to dáš dolů, tu rýži, trošku to zakápneš vodou a na to namažeš toto, aby to drželo, víš. Chutným krémem pro psy, všude mají jako, že je to vyrobený v Itálii. Ozdobíte svůj dort díky praktické rysce. Je tam ryska, Zuzi, viď? Tady máš jakou rysku. Červenou svíčku ve tvaru srdce jsme tam měli, tu umístíme na dort. Ozdobnou tyčinku ve tvaru psího obličeje. Můžeme tam napsat jméno oslavence. A červený papírový klobouček pro vašeho pejska, tak my máme hned 2 kloboučky nebo 2 čepičky. Tak Zuzi, jdeme na to, jdeme na dort. Jo, a teďko ještě ty no svíčky. Počkej, ještě máme tady svíčku. Hezky tam sedí. Tak, ještě máme tady sušenku. Vypadá, kdybyste svíčka hodně to užívala. Tady máme sušenku. Fakt, jako ta svíčka. A ty jí tam dáš ještě tady oplatky, jo? Aha. Dobře. A ještě si jí tam mohla dát na ten talíř nějaký... Jo. No, nesmíme jí zase, aby se nepřejedla moc, jo. Ale... Tam dám jenom takhle 2, protože tam se jenom nejdou. No. Jdeme teda za ní, Zuzi? Mm-hmm. Nasadíme jí čepičku? Jo. Dáme jí dárky? No, tady už tohle jí dávat nebudeme, to už by jí bylo špatně. Ale vememe jí tu hračku, co ty na to? Mm-hmm. Mlsky taky už bych jí asi radši nedávala. A zapálíme svíčky? Mm-hmm. A jdeme na to. Krása, Zuzi. A hračku vememe, jo? Jdeme na to.
Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milá jiskro, hodně štěstí, zdraví. Chutná jí to zase, hezky jsi to připravila. A nakonec i na sušenku přišla řada, když už na tom talíři nic není. Jiskřičko, máš tady dáreček k narozeninám, podívej se. Boudičku domů, ona ráda zalejzá, tak bude mít i venku, protože ona třeba teď celý léto má tady to zválela takhle, jo. Udělala se nejdřív palechtají z toho a pak se rozhodla, že svoje místo bude mít tady. Celý léto tady spínká v kamínkách venku, viď? Teda kromě noci, to je s náma samozřejmě vevnitř, viď? Tak jdeme na to, no. Se tváří teda, že vůbec toho radost nemá, koukejte. Ona totiž ospala. Ona totiž ospala, řekni, proč je ospala. Dobře nás ve 4 ráno zbudila, už nechtěla spát, řádila. A podívejte se, jaký teď padají oči. Jiskro, to je krásný, koukej. Co tam máš? Co tady máš? No Jiskro, ty se tváříš. Teď máš narozeniny. Teď máš narozeniny a tváří se takhle, jo. Hele, a zase jde na svoje místo si lehnout. Zase na svoje místo jde. Ty nejdeš do boudičky. Tak Jiskra tady volizuje ještě poslední drobečky a vy se mějte krásně zase příště. Ahoj.